Tak, presne tak. Ako ste teraz mohli vidieť, tak, alebo teda začali sme aj nahrávať tento náš webinár, ktorý sa volá Účtovné a CRM systémy. Budeme teda hovoriť o automatizácii, ktorá je mimoriadne dôležitá v tejto onlineovej dobe, kedy všetko vlastne funguje a malo by na 100% fungovať a šlapať ako hodinky. Tak dúfam, že teda vám tento webinár dá veľmi veľa a že si ho užijete. Dúfam, že máte pripravené aj nejaké zapisovačky, nejaké papiere a pero. Ak nie, tak náš záznam určite budete vedieť nájsť. Na úvod by som vás poprosila, aby ste teda si vypli zvuk, mikrofóny, zvuk majte zapnutý, prosím, aby ste nás počuli a aby ste nás aj videli. V rámci našej diskusie máme trošku nastavený scenár takým spôsobom, že vám predstavím speakerov, každý bude mať nejaký čas na to, aby vám predstavil systém, v ktorom pracuje, potom bude nasledovať diskusia, po diskusii budú nasledovať otázky, takže ak budete mať otázky, prosím, zapíšte si ich alebo ich napíšte do chatu, ja ich potom prečítam a potom sa spolu rozlúčime. Ak dovolíte, tak by som vám ešte povedala, že na spodnej lište, ako máte tie všetky ikonky, že mikrofón a kamerka, nachádzajú sa aj reakcie a keď budete chcieť dať vedieť teda, že áno, toto je dobrá časť, tak môžete dať, tak ako som teraz ja dala aj Maťka, presne tak, môžete to vyskúšať, aby sme boli takí interaktívnejší. A pokiaľ sa budete chcieť niečo opýtať a budete teda chcieť tak vstúpiť do toho, že aj ja mám otázku, tak môžete dať v rámci reactions aj raise hand, to znamená, že zdvihnete ruku, v poradí sa dostanete vyššie a ja si vás zapíšem, aby som vedela, že teda budete mať otázku, tak si ho nezabudnite zapísať, aby ste potom nezabudli, čo ste sa chceli opýtať a potom iba stiahnete dolu ručku, ja už budem vedieť, teda, že vás mám nejakým spôsobom vyvolať. Tak, ak dovolíte, tak teda ja by som nám na úvod teda predstavila hlavne našich troch speakerov, bez ktorých by tento webinár nebol webinárom. Je tu Robert Apolín, špecialista IS Pohoda. Dobrý deň, alebo neviem, či dobrý večer už môžem povedať, ale ešte máme svetlo. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Jan Panúš, konzultant Rajnet CRM. Dobrý deň. A Lenka Rebrová, hostka z Tatrabanky, ktorá bude hovoriť o tom, ako prepojiť účtovníctvo a účet v Tatrabanke v systéme Premium API. Dobrý deň. Dobrý deň, vitajte. A ak teda dovolíte, tak ja už by som po celom tomto úvode, ak nemáte žiadne špecifické otázky, pozriem rýchlo chat. Nemáme žiadne také otázky na úvod, takže som veľmi rada, asi som to dobre zhrnula. Tak by som na úvod poprosila pána Roberta Apolína, aby nám dal také svoje antre do tejto témy. Ďakujem za slovo. Dobrý deň, přeju všem. Moc ďakujem za pozvání na tento webinář. Dovolil bych si začít představením naší společnosti. Jmenujeme se ATP Technology. Jsme na trhu už 11 let. Specializujeme se teda výhradně na ekonomický systém a informační systém Pohoda. S tím, že děláme samozřejmě implementace hosting systému na našich vlastních serverech, školení, úpravy systému a samozřejmě mimo jiný v dnešní době teda i nějakou automatizaci. K tomu se asi dostaneme postupem času. Tím v podstatě se nese to, že jsme založili zhruba před rokem ještě dceřinou společnost, která se skutečně ta se jmenuje ATP Software a ta se zabývá skutečně pouze vývojem softwaru, různých integrací na různé další systémy, přičemž hlavní teda asi ta integrace z nich je právě na CRM Rajnet. Pohoda jako taková je poměrně rozšířený ekonomický informační systém. V České republice teda vznikl v podstatě v roce 96. To byl to první systém pro účetní systém pro Windowsy. V dnešní době zaměstnanců 212 tisíc aktivních licencí. Na trhu je tedy 7 let zhruba. 27 let, pardon. A má 6 poboček. Na Slovensko. Vstoupil Stormware potom v roce, pardon, jsme to tady trošku posunulo, to někam uteklo, pardon, 2001, ano, abych byl přesný. Tam je to tak, že v tuhle chvíli aktivních 52 tisíc licencí, 39 zaměstnanců, 3 pobočky, čili že taky poměrně bych řekl, úspěšný vstup a úspěšné rozrůstání. Pohoda je vlastně účetní systém primárně s tím, že postupem času se rozrůstal v podstatě funkcionality, které prostě klienti vyžadovali, trh vyžadoval, situace a tak podobně.
Čili, že dneska už nějaká varianta E1 se řadí mezi ERP systémy. Skutečně se dá dost, jak říkáme my lidem, jako zpohejbat a případně samozřejmě obohatit o různé další nadstavbové systémy a softwary. K tomu vlastně vznikla samostatná webová stránka Pohoda Plus, SK nebo CZ, záleží, kde jsou vypsané vlastně ty zajímavé partnerské řešení. Skutečně je možný nasadit mobilní terminály do skladu, napojit pohodu s e-shopem, udělat automatizace různých rozesílání notifikací, SMSek, prostě je možný vlastně i hotelový a restaurační systém napojit na pohodu, pochopitelně v dnešní době EDI systémy řešení napojení taky existuje a všechno tohle se řeší vlastně nadstavbovejma nůstkama, aplikacema samostatnýma. Některé věci jsou ovšem automaticky součástí pohody, a to třeba v, co se týká home bankingu, tedy propojení s bankou, to znamená konkrétně stahování výpisů a odesílání příkazů, tak to má pohoda například integrovaný přímo v sobě. Jo, takže například ve slovenské pohodě je určitě integrace na Tatra banku, mimo jiný, kde se dají vlastně importovat avíza a i výpisy. Avíza je třeba pro ty, co, ale to z pohledu té pohody je trošku zvláštní terminologie, ale to znamená v podstatě, že importu jakoby drobný úhrady platebníma kartama jo, na obchodě, čili představte si, že máte obchod, prodejnu, prostě cokoliv, v podstatě to může být i platební brána na e-shopu a vzniká spousta dokladů. K tomu potom přijde na účet jedna částka, kterou je potřeba rozpitvat a spárovat, zlikvidovat ty drobný prodeje, ty doklady v té pohodě, což je samozřejmě poměrně pracný. Takže jak banky, tak pohoda vlastně udělali tenhle systém jakoby avíz, takže ten se nahraje a automaticky se ty doklady spárujou. A takovýchhle funkcí je tam samozřejmě celá řada. Asi nebudu úplně zacházet do detailů, na to úplně nemáme čas. Určitě budu k dispozici na jakýkoliv individuální dotazy, když tak na konci nebo ke konci webináře. Výborne, ďakujem veľmi pekne za tento váš vstup. Budeme pokračovať, pretože teraz teda predpokladám, že by mohol pokračovať pán Jan Panuš. A vy máte prezentáciu, takže poďme to vyskúšať. My sme si to totiž už skúšali pred začiatkom webinára. Áno, a ja týmto ďakujem všem dámam a Robertovi za trpělivost, pretože sa ukázalo, že mi to moc nejde. Takže teďka uvidíme, věřím, že to bude líp. Ale to ukáže teďka čas, takže pojďme to rovnou vyzkoušet. S trochou štěstí teď vidíte tedy ke mně, je to tak? Je to tak. Ano, no, vidíme. Takže vidíte, jak jste mě dámy a Roberte krásně naučili. Nech se páči teda, je to vaše. Super, já se do toho pustím, já jsem takový vizuální typ, tak jsem si to připravil z obrázky, ale věřím, že budu rychlý, že toho času jako nesním až moc. Úplně na start, jenom pár slov k tomu, co je vlastně Reinet, než se vrhneme do samotného téma CRM. Reinet je jednak náš produkt, to, co vlastně vytváříme, čím se zabýváme. A druhá je to také název naší firmy, protože prostě jsme s tím tak jako zjistí, že jsme to nazvali po sobě. My jako firma jsme Ostraváci, já sám jsem celá brněcká pobočka, ale jako zbytek firmy nebo valná většina opravdu sídlí v Ostravě, jsme tím pádem 100% čeští, působíme primárně v Česku, Slovensku a s tím, že máme potom klienty po celém světě, ale opravdu hlavní jsou pro nás klienti tady právě v československém regionu, řekněme. My budeme letos dospělí jako firma, dosáhneme vlastně 18 let na podzim. A začínali jsme původně jako software house, to znamená, vyvíjeli jsme různé typy softwaru pro různé klienty, ale vždycky na míru, s tím, že ale asi 11 let zpátky jsme začali s vývojem právě CRMka, tady toho cloudového, které jako potom ukážu. A ono, než se vrhneme do celkově toho tématu, tak jenom taková jako filozofická úvaha na startu, protože CRM je úzce spojený prostě s obchodem, ale i zákaznickou péčí a tak dál. Takže na startu je dobrá taková jako úvaha, proč vlastně klienti odchází ke konkurenci. Toto vychází z výzkumu Rockefeller Corporation, kde zkoumali právě, proč tomu tak je, proč klienti zpravidla odchází.
což valná většina je jako lehce predikovatelná, to znamená, jsou to různé demografické vlivy, ale častokrát si člověk řekne, že klienti odchází, protože jsou nespokojení. Nicméně z výzkumu vyplynulo, že to je pouhých 14% a opravdu valná většina vychází z toho, že má pocit, že se o ně ten daný dodavatel nezajímá. A proč tomu tak bývá? Co je zpravidla? Protože my se chceme starat, že jo, o své klienty, ale proč dochází k tomu, že oni si to myslí? A zpravidla ten problém tkví v chaosu informací. To znamená, že s klientem přichází do kontaktu strašně moc lidí, že jo? Potká se s ním na startu obchodník, pak s ním komunikuje zákaznická péče, účetní oddělení, ekonomické a tak dál. Zároveň ty lidi si nepředávají mezi sebou informace, chybí tam celková znalost kontextu a klienta napříč tou firmou, anebo můžou být tak svázaní interními procesy, že tam chybí prostor pro nějakou tu lehkost, pro základní uvažování. A aby právě nedocházelo k tomu chaosu informací, tak jsou tady CRM systémy. Těch může být široká řada, je dobrý si na startu říct vlastně, jaký jsou ty vaše potřeby a na základě toho to ohýbat. Nicméně CRM vychází ze zkratky Customer Relationship Management, což znamená řízení vztahu se zákazníky, takže krom toho, že je to celkový přístup k tomu klientovi, tak jsou to právě i takové jako jednoduché IT nástroje, to úplně nejprimitivnější CRM v dobrém slova smyslu je prostě papír, tuška, kam si člověk píše informace. A samozřejmě v dnešní době už jsou ty systémy mnohem sofistikovanější, může to být něco, co běží v počítači, v tabletu, v telefonu a usnadňuje vám to ten obchodnický i potom pečovatelský život. My sami to rádi připodobňujeme k takové lopatě, kterou vlastně ten obchodník používá a která mu usnadňuje ten život. To tedy primárně z našeho pohledu takový nástroj, který by měl stát na třech jednoduchých a základních nohách. V první řadě je to adresář, to znamená, tady máme databázy všech klientů, kontaktů, prostě všechny ty lidi nebo firmy, s kterými jednáme. Na to pak navazuje dimenze nebo noha obchodu, kde v podstatě vidíme ideálně, co je v běhu, v jaký fázi, kdo se o to stará, kolik může přitéct peněz, prostě vidíme to, o co nám jde. Z čehož pak vychází i pohled jako celkový, abychom viděli i to, co se nám podařilo uzavřít, to co třeba neklaplo. A samozřejmě nějaká analytika, která nám vychází z toho biznisu, abychom ta data měli prostě pohromadě. A samozřejmě, že jo, tu máme kdyby dvě takové oddělené nohy, prostě klienty, biznis, ale tím jako pojivem, tím lepidlem je zpravidla kalendář, protože obchodník si někam musí plánovat své aktivity, to je taková jeho výkladní skříň. A právě ty aktivity nám to potom pěkně spojují, takže tím výsledkem by ideálně měla být taková časová osa, kde vidíme nějakého klienta a vidíme úplně od startu, kdo s ním komunikoval, co s ním řešil, jaký tam byl biznis. Takže když třeba já u nás mám nějaké zákazníky, třeba komunikuju s holkama z akčních žen, potom bych odjel někam na dovolenou, holky by se nám pozvaly, ty ženy, a tak vlastně holky z naší zákaznické péče budou vědět, co jsem tam řešil a můžou na to plynule navázat, což je jako v podstatě tou největší výhodou CRMek obecně. Tohle je jako ten ideální stav, kde to usnadňuje život. A jenom poslední rychlá úvaha, v čem může být problém při tom zavádění, ono zpravidla, když člověk už chce jako nahodit nějaké CRMko, tak může tam být nevole, protože jednak tam může být spousta evidence, anebo může docházet k nějaké duplicitě práce, což je pěkný příklad toho, jak potom funguje třeba Rejnet právě v kombinaci s ATPčkem, respektive s pohodou, protože aby třeba účetní nemuseli přeťukávat potom faktury do CRMka, nebo obchodníci si to tam zadávat sami, tak dá se automatizovat ten přenos a ty systémy krásně propojit. A je přitom dobré taky filozoficky uvažovat, co vlastně chceme sledovat, protože samozřejmě obchodníci, teď na schvál jako budu paušalizovat, jsou takový rozlítaní v terénu zpravidla, tak oni mají nějakou svoji představu evidenci a samozřejmě účetní, manažeři, zákaznická péče jsou mnohem strukturovanější z logiky věci, takže potřebují sledovat jiné věci. A jenom pro představu takové formy náhledu, jo, tohle je takový standardní a ideálně obchodnický pohled třeba na bazén a takhle by to mělo vypadat v ideálním světě z pohledu účetní. Nebo třeba, no tak se jako představuju, nebo tady třeba písmenková polívka, že jo, a takhle krásně může být organizovaná. Stejně tak třeba jehličí, takhle by to mělo vypadat optimálně. A stejně tak třeba průlet hvězdokupou, jak může být krásně organizovaný.
Nicméně ta primární myšlenka je v tom, že když takový systém už se zavádí nebo se třeba kombinuje s dalším nástrojem, je dobrý si říct, jaký jsou ty mantinely, my tomu nazýváme jako jaký CRM hamburger, to znamená, máme nějaký ty dvě housky, které nám to ohraničují a musíme tam nacpat přesně takový styl evidence a práce, který nám z toho nebude vybočovat, to znamená nechtít po obchodnicích třeba evidovat kvantum různých údajů, protože by to nedělali, protože by to dělalo neplechu a zároveň ale, aby tam byly všechny ty klíčové informace, které potom třeba potřebují kolegové z účtárny nebo třeba management, takže je potřeba to právě vložit do nějakých těch mantinelů, aby to celé dávalo smysl. Tak a to byla taková jako úvaha vlastně nakonec té prezentaci, co je to vlastně CRM, tak doufám, že to tam nějak zapadlo. Super, ďakujem veľmi pekne. Vidíte, ja to stále volám CRM. Takže v rámci CRM nášho webinára sa teraz posunieme ďalej, pretože dáme slovo aj dáme. Lenka Rebrová, naša hostka z Tatrabanky, nech sa páči, teraz je čas aj na vašu prezentáciu a rozprávať sa budeme o systéme Premium API. Poďte to vyskúšať aj vy teda. Dobre, idem skúsiť spustiť teda prezentáciu. Áno. Dúfam, že ju vidíte. Zatiaľ nie. Zatiaľ nie, dobre, takže skúsim ešte raz. Tak. Tak. Perfektne. Dobre, ešte ju dáme na celú obrazovku. Dobre, takže ja verím, že Tatrabanku špeciálne predstavovať nemusím. Tatrabanka patrí medzi tri najväčšie banky, ktoré obsluhujú firemných klientov na Slovensku. A nás si klienti prevažne spájajú s tým, že máme kvalitné úvery na mieru, máme podnikateľské účty, máme špeciálne živnostenské účty, ktoré klienti dokážu získať aj bez akýchkoľvek poplatkov. Ale my nie sme len inštitúcia, ktorá poskytuje úvery. My sme veľmi radi označovaní ako lídra v inováciách a ako prvý na Slovensku sme priniesli tie inovácie, treba ako tvárová biometria alebo overenie hlasom. A teraz prinášame špeciálnu inováciu pre podnikateľov, ktorá by mala uľahčiť život. A to je Open Banking. Má to taký názov, pokiaľ niekto nie je zo softverovej firmy, nazýva sa to API. Aj mne bol na začiatku ten názov taký zvláštny, ale API je úplne jednoduché prepojenie medzi akýmkoľvek softverom, či som majiteľ e-shopu, alebo robím fakturáciu, účtovníctvo, mzdy a medzi Tatrabankou. A Tatrabanka vlastne vďaka tomuto API dokáže prepojiť a odovzdať informácie medzi týmito dvoma inštitúciami alebo softvermi. Čo to API vlastne umožňuje? Umožňuje nám urobiť takú vec, že dokážeme automaticky párovať platby k faktúram a objednávkam na základe variabilných symbolov. Dokážeme takýmto spôsobom veľmi jednoducho riadiť cash flow, mať prehľad. Zároveň umožňujeme klientom priamo v ich fakturačnom softvéri alebo v nejakom účtovnom softvéri čítať údaje až z 15-mesačnej histórie, bez toho, že by som sa musela pripojiť napríklad do internet bankingu. Táto služba je dostupná 24 hodín 7 dní v týždni. A čo ja vnímam ako dva najväčšie bonusy, je to, že ja si dokážem vďaka Premium API pripojiť svoj fakturačný systém až na 6 bank, čo je ČSOB, Tatrabanka, Sporiteľňa, VUBKA, Raiffeisen a FIO. A zároveň mi to umožní, a to vnímam pre ženy ako jednu veľmi dôležitú vec, a to je, že znížiť pracnosť a venovať sa tomu, čo je najdôležitejšie pre každú podnikateľku, a to je venovať sa svojim klientom. Poďme na taký konkrétny príklad. Ak som firma, ktorá nevyužívam Premium API, mám niekde vystavenú faktúru, to je jedno, či mám vystavenú v Pohode, v Krose alebo v Superfaktúre, tak v takom prípade si musím ísť pozrieť variabilný symbol na faktúru, potom sa prihlásim do internet bankingu a začnem si hľadať podľa variabilného symbolu, či mám tú faktúru uhradenú. Hej? A to samozrejme, že zaberá ten čas. Ak som účtovná firma, je to pre mňa ešte horšie, lebo v takom prípade, ak som účtovníčka a obsluhujem, neviem, 20 firiem, tak vždy, keď mi prídu výpisy, tak ich musím naimportovať z internet bankingu alebo z nejakého business bankingu banky, musím naimportovať do fakturačného alebo účtovného systému. A to samozrejme, že zabera strašne veľa času. Hej, pretože niektoré banky to posielajú do mailu a importujem to následne. Tatrabanke si to importujeme priamo z internet bankingu a posielame potom napríklad trebárs do tej Pohody. Aby sme sa tomuto vyhli,
tak sme vyvinuli práve Premium API, ktoré zabezpečí to, že vo chvíli, keď sa prihlásim do svojho fakturačného účtovného softvéru, tak vidím v reálnom čase, okamžite po úhrade vidím, že tá faktúra bola uhradená. A napríklad mne ako majiteľovi e-shopu to umožní to, že ja vo chvíli, keď mám zaplatenú objednávku, hneď vidím, že je uhradená. Nemusím čakať na účtovničku, aby mi na druhý deň ráno importovala výpis, ale ja to vidím v tom reálnom čase a tú objednávku dokážem zabaliť a viem ju odoslať ďalej. Čiže v takomto prípade je to pre mňa obrovská konkurenčná výhoda, pretože ja hneď vidím, že či ten tovar, treba s pred Vianocami, keď boli akcie, že ten tovar je zaplatený a môžem ho doručiť zákazníkovi, aby stihol ešte ten čas a mal ten darček do Vianoc. Čiže toto sú podľa mňa také, že hlavné benefity tejto služby. Keď chcem túto službu využívať, tak mám na to také, že dve možnosti. Ak mám fakturačný alebo účtovný software od niektorého z partnerov, ktorých vidíte na obrazovke, treba Cross, Superfaktúra, Flowy, Hris, tak v takom prípade na našej stránke nájdete úplne jednoduchý postup, ako sa pár klikmi bez akejkoľvek implementácie dokážete pripojiť a využívať túto službu. To je jedna možnosť. Pokiaľ ale nie je uzavretá zmluva s týmto partnerom a máte záujem o túto službu, tak sa viete registrovať na našom developerskom portáli a v takom prípade sa uzavrie zmluva medzi Tatrabankou a vami a viete túto službu používať. Táto služba je vhodná úplne pre každého podnikateľa. Je to služba, ktorá je vhodná pre každého bez ohľadu na veľkosť firmy, existenciu, odvetvie alebo obrat. Dokáže ušetriť čas a energiu úplne každému podnikateľovi a každému účtovníkovi. A tie odvetvia, ktoré to najviac využívajú, tak sú teda hlavne e-shopy. Potom sú to treba internetoví providery, ktorí majú veľké množstvo platieb pri poskytovaní internetu. Firmy, ktoré robia rôzne časopisy, majú predplatné alebo zľavové portály, ale rovnako veľmi vhodný sme trebárs aj pre také firmy, ako sú, ja neviem, vodárne, elektrárne, ale trebárs aj športové kluby nás veľmi vyhľadávajú, alebo organizátori rôznych športových podujatí, kde potrebujú mať okamžite prehľad o tom, kto zaplatil, máte tam 1000 účastníkov, potrebujete odozdať štartové čísla, tak si potrebujete pozrieť, že kto zaplatil aj na poslednú chvíľu, aby ste tomu človeku dovolili zobrať si štartovné číslo a on stihol štart. Čiže táto služba je naozaj určená pre každého jedného podnikateľa. A pohodu ste tam zatiaľ nevideli, ale verím tomu, že s pohodou, v podstate máme takisto rozdiskutovanú túto tému, lebo je pre pohodu zaujímavá a ja verím tomu, že už niekedy koncom mája alebo začiatkom júna už aj pohoda bude patriť medzi spoločnosti, ktorá bude vedieť využívať Premium API a bude ho poskytovať svojim klientom. Takže okrem kvalitného CRM-ka v pohode môžete potom už využívať aj túto ďalšiu službu. Takže výborné. Za mňa všetko. Ďakujem pekne. Výborne, ďakujeme veľmi pekne aj my. No, bolo to výborné, lebo vlastne od každého z vás sme sa dozvedeli nejaké dobré informácie. A ak dovolíte, tak teraz by som tak plynule prešla vlastne do diskusie, v ktorej by sme sa mohli pozrieť teda na tie možnosti automatizácií a hlavne prípady z praxe, ktoré nás asi zaujímajú najviac. Tak uvažujem teraz, že komu dám slovo. Honza, Robert. Já s dovolením, jestli bych teda mohl, tak bych navázal na paní Rebrovou. To přesně v podstatě, co teď zmínila, jsou skutečně věci, které teď řešíme. Reputaci vašeho e-shopu a tak podobně samozřejmě zvyšuje i rychlost dodávky toho zboží. A přesně to, co bylo řečené, je prostě denní praxe. Jakoby. V dnešním online světě nemůžu čekat prostě druhý den na to, až mi někde se vygeneruje výpis, který já si stáhnu, nahraju do pohody. Je tam skutečně zbytečná prodleva, takže i třeba na tohle máme teda mimochodem aplikaci nějaký payment procesor, který prostě každou chvíli šahá na API na druhou stranu, nějaký banky, tam těch bank může být i platební brána, GoPay a tak podobně. A samozřejmě podle variablu nebo podle nějakých jiných mechanismů se prostě hledá ta částka a v té pohodě se okamžitě u objednávky zobrazí, že je v podstatě expedovatelná, protože už je uhrazená. Nemusím se toho bát. Sice ta platba se mi v tom ekonomickém účetním systému projeví až druhý den, ale já vím, jakoby, že tam je, takže skutečně jakoby to ten v tom dnešním světě je žádoucí a je to potřeba. Já teda jsem původně úplně nechtěl takhle sdílet nějakou prezentaci, respektive, ale jestli můžu, a neskoušel jsem si to teda, přiznám se, takže to teďko zkusím, jestli se to povede. Měli byste teď vidět
takovou elipsu. Vidíme. Vidíte? Super. Perfektné. Perfektní. Tak tohle je vlastně naše řešení Connectify, tohle konkrétně teda integrace se CRM Rynet, kde zase potvrdím jenom to, co říkal Honza předtím, ta duplicita práce, přesnost, chybovost a tak dále, lidské zdroje, které tím prostě čerpáme, můžeme skutečně v některých případech nahradit automatem, softwarem. Jo? Ty systémy samozřejmě jsou jakoby podobný, ale ne úplně vždycky ve všem, ale od toho jsme tady my, aby jsme prostě řekli, jak se to dá udělat, řekli ty technické možnosti, případně nějaký limity a musím říct, že zatím teda jsme na limit téměř nenarazili. Jo? Je například v CRMku, prostě je v Rynetu konkrétně, jsou klienti, v pohodě je to adresář. Takže tyhle ty data my párujeme podle nějakých ID a zajišťujeme vlastně obousměrnou synchronizaci téměř online. Ta synchronizace probíhá třeba co 5 minut, jo? Čili že na jedné straně se provede změna, která se mi okamžitě během pár minut projeví v tom druhém systému. Takový klasický workflow, jak se tohle používá, nebo ta integrace, kdy se nasazuje u těch klientů, tak je to přesně, když jsou obchodní zástupci v terénu, nemusí mít přístup do účetnictví, někdy to je i jakoby nežádoucí, nebo to může být i finančně náročný, tak takovýhle obchodní zástupci samozřejmě v terénu přesně z tabletu, z telefonu, odkudkoliv jsou schopni založit klienta, založit obchodní případ, zapsat samozřejmě to, na čem se dohodli, aby tam byla krásně ta historie. Následně v nějakou dobu se v ideálním případě z toho stane objednávka, ten klient nám to potvrdí a tu my zase automaticky propisujeme do té pohody. No, tam už zase pak se třeba čeká na tu platbu, tak jakmile proběhne, tak zase proces může pokračovat dál ve skladu mobilníma terminálem, jdu vyskladňovat, vychystat, vytisknu štítky pro dopravce a odesílám. Jo? Věřím, že bude možnost nějakým způsobem přidat potom i vlastně odkaz tady na ty naše stránky, abyste si to mohli projít, protože my to tam máme opravdu detailu jako rozepsaný. Jo, a kdybych tady teď kliknul přesně na ty firmy třeba, tak se dostanu vlastně do detailů, kde je skutečně popsaný, který políčko kam z Rynetu do pohody padá a zase na druhou stranu. Jo, čili že nechci tím už daleko vás asi úplně teď zdržovat, to pro vás nemá cenu, ale jenom, že máme to opravdu veřejně takhle dostupný a můžete se kdykoliv na to podívat a případně samozřejmě nás kontaktovat a můžeme vymýšlet právě pro vás ten ideální scénář. A to by bylo tak asi pro mě ta vsuvka. Výborne, ďakujeme veľmi pekne. Takéto praktické veci sú vždy dobré, aby sme teda sa dostali viac do témy. Honza, môžem teraz dať slovo vám? Určite, poďme sa vrhnúť rovnou taky na taký praktický use case z Rynetu. Ono i to, co popisuje Robert, my sice jako v Rynetu nepoužíváme přímo pohodu, my máme vlastní jako systém, kde si tohle všechno evidujeme, ale máme tohle ERPčko propojené s Rynetem a je tam právě obrovská výhoda toho, že já jako obchodník se s klientem potkám, ale následně už všechen ten tok dat jde v podstatě automatizovaně přímo ke mně do CRMka. Takže mám už jen přehled, ale když jsme takhle u toho CRMka obecně, já bych si dovolil jenom takový jednoduchý a poměrně rychlý use case, takže tady opět nazdílím obrazovku, to znamená, teďka byste měli vidět ke mně do Rynetu, zase vidím, že kýváte super, to znamená, že jsem se naučil sdílet můj dnešní největší achievement. A já v rámci tohoto rovnou ještě ukážu ten scénář s tou automatizací trošku dál, protože typicky to může být tak, že máme nějaké webové stránky, toto jsou naše fiktivní webové stránky naší fiktivní firmy, takže bych doporučil si to nic nekopovat. Nicméně dole máme potom připravený webový formulář. A častokrát to bývá ve firmách tak, že ten tok toho obchodu začíná právě tím formulářem, kde nám přijde nějaký klient. Takže to může být třeba Jiří Lavička, který nám tady dá nějakou svoji e-mailovou adresu, takže třeba dá tady, dáme si tam nějakou e-mailovou adresu, telefon, a rovnou nějaký text.
A v tenhle okamžik nám Jiří odesílá v podstatě už ten webový formulář, takže to se všechno stalo. A díky tomu, že ten formulář máme propojený přímo s Rainetem, tak nám se automaticky vytvoří jako nový lead, protože my nevíme, co z toho může reálně být. A pro mě jako obchodníka to znamená, že já si skočím jenom do sekce leadů, mám tady připravený už rovnou ten kontakt, otevřu si to a vidím, aha, mám tady tenhle e-mail, a vypadá to, že to bude asi firma Pet Center, tak si rovnou tady zadám. A tím, že Rainet je propojený s českým slovenským obchodním rejstříkem, tak mi rovnou automaticky začne dohledávat celý zbytek, takže já si to doklepnu a doplníme to potom následně už všechny údaje. Rovnou v tento okamžik vím, že chci s tím člověkem začít komunikovat, naplánuju si pro sebe třeba aktivitu, abych zjistil, jak to tam vypadá. Takže zkusím se ozvat třeba zítra někdy odpoledne, dám tomu nějakou barvu, uložím, neřeším, protože v tento okamžik se mi to rovnou dostává už přímo do kalendáře, takže tady to nakrásně vidím, v okamžiku, kdy ten čas nastává, můžu se ozvat a dál se do toho pustit. Ale v okamžiku, kdy tam právě ověřím tu relevanci, můžu už ten lead překlopit potom dál. To znamená jednoduše na jedno kliknutí si z toho pro sebe zakládám novou obchodní příležitost, takže to třeba právě zájem o obleky. Můžu tomu dát nějakou předpokládanou hodnotu, protože těch obleků bude habadě a budou na míru, tak je dáme dražší. A rovnou si dám pro sebe úkol, jestli mám vlastně od klienta přímo zpětnou vazbu. Takže díky tomu a já vlastně bez nějaký přidaný práce už v podstatě v rámci jednoho kroku mi z toho neurčitého záznamu vidím, že se mi to vyklubává, to právě vajíčko, tak už mi vzniká tady přímo klient, kontakt, obchod a já tím pádem mám po ruce už pěkně připravené ty úvodní informace, všechno na krásně po ruce. A tady mám právě i, jak jsme si dřív ukazovali ty nohy, tak tady mám v sekci obchodu i připravenou právě takovou obchodní nástěnku. Takže rovnou tady vidím, že mám rozjednaný nějaký biznis, vidím, co se vlastně děje, můžu ten obchod vzít a jednoduše ho posunout dál, abych viděl, co je právě v běhu, v jaký fázi. Mohl bych to rovnou odsud uzavřít jako pomyslnou výhrou, to znamená, že jsme si s klientem plácli, podepsali smlouvu. Je to zase, nebo musí to být provázané s vaším interním procesem, aby to potom dávalo smysl. A samozřejmě v kartě toho obchodu já mám pak připravené veškeré informace. Pro mě jako obchodníka je pak klíčový kalendář, protože já tady vidím ty jednotlivé aktivity, vím, že třeba tomu Jirkovi zítra zavolám, takže si rovnou zadám nějaký výsledek, že jo, dopadlo to skvěle, báječně. A v obchodě nám neustále vznikají i nějaké další činnosti. A na základě toho já můžu rovnou tu aktivitu samozřejmě zrealizovat, čímž se mi vizuálně odliší v kalendáři, ale hlavně v tenhle okamžik můžu pro sebe naplánovat nějakou návaznou činnost, takže si pro sebe naplánuju schůzku, což bude třeba setkání u nich, které proběhne třeba příští úterý. A zase díky tomu provázání, tím, že tady máme ty informace na krásně pohromadě, dám si, že pojedu k ním, tak tenhle okamžik já s tím nemusím, nebo nemusím nad tím dál přemýšlet, ta aktivita se prostě stala. Když tam potom v to úterý pojedu, tak ta aktivita tady nakrásně je. A tím, že jsem ji založil z toho hovoru, tak vidím, co tomu předcházelo, takže bych si pak v úterý za ten skoro týden klikl a podíval se, aha, tehdy jsem řešil tohle, podívám se na to v mobilu, když vystupuju z auta a můžu rovnou na to navázat. Samozřejmě klient mě pak řekne, že třeba bych chtěl poslat nějakou nabídku, tak já rovnou, když to s nimi proberu na tom jednání, tady popřidávám nějaké produkty, které by je mohly zajímat, takže jim třeba přihodím troje boty, modrou, fialovou a červenou kravatu a rovnou budu chtít i tady obleky. Takže v jeden okamžik mám připravený biznis, můžu si z toho vytvořit pro sebe nabídku, kterou zase klientovi následně můžu vygenerovat, odeslat a už ho potom jenom dál doobchodovat. Takže tady pak máme už připravený ten materiál přímo pro zákazníka a samozřejmě prakticky to potom znamená, že když za tím Jirkou bych jel něco řešit dál, můžu k tomu použít i právě mobilní aplikaci, což pro mě znamená, že já když potom bych tam vyrážel, tak mám tady po ruce kalendář, vidím samozřejmě i nějaké notifikace, co se mi tady jako stalo bokem mimo Rainet
ale hlavně pro mě jako obchodníka nejzajímavější, že když tu aktivitu potom vidím, tak rovnou vidím věci, co mě čekají, vidím ale samozřejmě i tu adresu, kterou mi stačí pak spalcovat, což mi pustí Waze, takže, nebo Google Maps podle toho, co ten uživatel využívá, takže já vlastně rovnou vyrážím bez nějakého bolení. Vidím samozřejmě kontakt, takže kdybych pak zabloudil, nestíhal, můžu se Jirkovi ozvat, mohl bych mu poslat i e-mail, na což má Rainet připraveného malého e-mailového asistenta, takového robota, který pak ty maily zpracovává. Takže bych to dostával zase zpátky do CRMka a hlavní ale pro mě je, že vidím, co mě čeká, můžu pak naťukat výsledek, takže si to napíšu, anebo si to prostě jednoduše nadiktuju a díky tomu mám všechno po ruce a nemusím na nic myslet a mám tak čistou hlavu a volné ruce. Čárka, můžu se tak lépe soustředit na svou práci, tečka. Zkrátka, Rainet využívá to, co umí dnešní telefony, ale je to vždycky takový hezký highlight. A hlavní, co je, můžu tady nahrávat přílohy, takže bych si pro sebe mohl třeba namluvit potom nějaký audiozáznam, hopla, a nebo si tady rovnou přihodit fotku, takže ty bohužel nemám nic jako poutavějšího, jak jsou Shanony. Nicméně rovnou se nahrávám, což potom pro mě opět prakticky znamená, jakmile se to stane. Jsem ty Shanony vyfotil v opravdu velké kvalitě, protože jsou prostě krásné. Ale prakticky to pro mě znamená, že já tady skočím do druhého Rainetu, že tady v té aktivitě to rovnou vidím, všechno, co jsem udělal z toho telefonu, vám to po ruce, vidím tady ty Shanony, ale hlavně tu vidím všechno v historii toho klienta. Tady jako v reálném Rainetu těch dat mám míň, nicméně mohl bych se podívat třeba čistě na ty přílohy, ale když bych skočil do toho fiktivního Rainetu, kde jsme to všechno vlastně připravili, tak pod tím pet centrem já vlastně uvidím v sakum prásku úplně všechno, že mi tady vznikl nějaký lead z webu, že tady mám prostě už jako nabídku, obchodní případ, jednu aktivitu hotovou, jedna je v běhu, vidím, že se o to starám já, takže bez nějakého zase zdržování je to prostě na krásně po ruce a samozřejmě úplně ta obří výhoda je potom při propojení právě Rainetu s tím účetnictvím, s pohodou, což je ten krásný konektor, který má právě Robert v ATPčku. To znamená, já pak tady mám sekci fakturace, kde vidím vlastně všechny ty faktury, co se mi dějí v pohodě, z pohody mi pak skáčou do Rainetu i objednávky, takže a vidím hlavně úhrady. Takže když bych jako obchodník jel třeba tady do Bati, tak vidím, aha, nezaplatili, takže to se jim potom můžu rovnou na té schůzce přátelsky připomenout, aby prostě mi ty informace neutekly. Takže obrovská výhoda je z mýho pohledu jako z pozice obchodníka, že člověk to normálně používá, plánuje si ty aktivity a ono se to prostě všechno slívá do té časové osy, že potom nemusím na nic myslet, je to prostě nakrásně po ruce. Tak. Krásne ste to zhrnuli a ja sa to tak usmievam, ale vy ste to tak rýchlo preklikávali všetko, že teda verím, že toho, koho to zaujalo, si ešte opäť pozrie tento webinár, keď náhodou, aby sa vedel vyznať. Ale bolo to super, taktiež šťavnaté a obsiahle, to bolo výborné, ďakujem veľmi pekne. A ak dovolíte, tak do tretice by som dala slovo aj Lenke Rebrovej, lebo teda ako našej tretej speakerke a hostke by som chcela dať slovo, aby nám aj ona povedala ohľadom CRM. CRM, vidíte, stále hovorím CRM. Ohľadom CRM systému, nakoľko teda aj ona s ním má kontakt, aby sme teda počuli možno aj jej názor. Ja CRM používam teda iné ako od Rainetu, pretože v Tatra Bank ako v korporácii máme zaužívané iné, ale ja to poviem z dvoch pohľadov. Celý život som aj obchodník, aj manažer a osobne poviem to z obchodného hľadiska, neviem si predstaviť ísť na stretnutie bez toho, že by som si predtým to CRM-ko nepozrela. Nepozrela si celú históriu klienta, ale zároveň to CRM-ková dokáže upozorniť na strašne dôležité veci. Jednak na to, čo s ním robil niekto predtým, ale aj na tie finančné ukazovatele. Keď idem na stretnutie, ja si presne pozriem z pohľadu toho klienta, že teraz aké obraty u nás robí a je pre mňa hneď vidno, že či ten klient u nás využíva maximum služieb, alebo naopak, toho klienta môžem aj strácať, lebo keď vidím, že treba má u nás nižšie obraty, tak sú dve možnosti. Bude to klient, ktorý má nejakú sezonnosť a menej sa mu teraz darí, alebo naopak, je na odchode ku konkurencii. A pre mňa to CRM-ko môže byť úžasný impuls na to, že mám sa začať starať viac a niekde som asi urobila chybu a možno som nenašla produkt na mieru. Takže to je tá starostlivosť o klienta,
Ďalej viem si tam zapísať všetky plány, ktoré klient má, lebo to neznamená, že ak mi niečo s ním nevíde teraz, klient si posunie, my to hovoríme, že oportunitu, ten svoj plán, aj teda kvôli covidu, kúpu nehnuteľnosti a tak ďalej, o pol roka ja si to viem poznačiť a v reálnom čase sa mu pripomeniem. To je tá obchodnícka časť. A potom je to tá manažerská časť, kde ja ako manažer si viem pozrieť, s kým sa moji ľudia stretávajú, aké obchody sú plánované, aké kapacity si ja musím na to vyčleniť. Zároveň môžem odhaliť aj také veci, treba, že vidím obchodníka, ktorý je veľmi, veľmi snaživý, má strašne veľa naplánovaných stretnutí, ale nedarí sa mu ich dotiahnuť do konca. A tam je zase úloha moja ako manažera, že musím do toho vstúpiť a pomôcť tomu človeku. Hej? Čiže to všetko mi to CRM-ko dokáže dať, dokáže mi dať pohľad na klienta, pohľad na môjho zamestnanca, ale aj na to, aké teda z výnosy, obraty si viem plánovať a na čo sa musím pripraviť. Čiže za mňa, ako je, mne sa to vaše CRM-ko strašne, strašne páčilo, bolo strašne užívateľské a hovorím, že ja s ním robím dennodenne a ja si osobne život vo väčšej firme neviem predstaviť, lebo na začiatku, ako povedal Robert, na začiatku možno stačí to papier a tuška, hej? Ale keď sa mi to rozrastá, o mne hovoria, že si pamätám všetko, hej? Pamätám si tých klientov, ale keď som na dovolenke a mám niekto iný zastúpiť, tak musí vedieť to, čo som s tým klientom robila. A úžasná vec je aj v histórii nahrávať si tam tie dokumenty, lebo keď mi klient niečo pošle a ja to potom od neho mám pýtať znova, vyzerá to strašne neprofesionálne. Takto si pred stretnutím vytiahnem aj rovno mu poviem, že vidím, že ste mi poslali to, to, to a toto jedno mi chýba. Poprosím, pošlite a vieme to sprocesovať. Čiže určite si, CRM-ko, je to možno na začiatku vyššia vstupná investícia, ale za mňa je jednoznačne dobrá a stojí za to. Výborne, ďakujem krásne za zhodnotenie. Ak dovolíte, tak už máme aj nejaké otázky, ale teda ešte také maličké zhodnotenie alebo takú maličkú vetičku ohľadom praxe by som poprosila, aby nám povedala aj Maťka Novotná, pretože teda aj akčné ženy používajú CRM. Ďakujem pekne, som sa to tak nadýchovala, lebo som mala kopec myšlienok alebo poznámok k tomu. Najviac sa mi páčila tá Rynet asistentka, ktorú som začala využívať. Každý si potom myslí, že mám asistentku, ale nie, my sme vlastne takisto prešli na CRM systém, už je to vlastne asi viac ako 2 roky a vtedy som vlastne prvýkrát začala mať pocit, že vôbec podnikáme, že obchodujeme a že sa nám vlastne začína aj dariť a tá krivka začína rásť, lebo vlastne mať akoby urobenú tú, a už nehovoriac o tej automatizácii, o tom, že máme kopec vlastne či už eventov, hej, ktoré tak ako tu bolo spomenuté, tí ľudia potrebujú mať automaticky hneď tú faktúru v ruke, hneď vedieť, či majú zaplatené. Máme zo dňa na deň vlastne kopec webinárov, konferencií. Je to úžasné automatizovať všetky procesy a tým, že tu máme takéto úžasné možnosti až po to, že v tom jednom momente môžeme vidieť, či nám to pribehlo na bankový účet, takže určite sa to oplatí využívať a určite vám garantujem všetkým, ktoré ste tu, že tá automatizácia tomu podnikaniu a tomu obchodovaniu jednoznačne len a len pomôže. A ja musím povedať, že na začiatok to aj nemusí byť veľká investícia, lebo v podstate je to nejaký, možno bude aj mesačný poplatok a ešte možno, že k tým takým technickým veciam, ja sama som napríklad veľký technický antitalent, aj napriek tomu paradoxne, že máme online podnikanie, online portály, ale mám veľký rešpekt akoby pred nejakými systémami alebo pred nejak a vôbec aj niečo zapisovať alebo evidovať. A práve mať vlastne takýto CRM systém je, ja som fungovala vždy na tabuľkách, na zdieľaní, ale to je neporovnateľné. To vám vlastne pripomenie, tak ako by vám naozaj tá asistentka klopala na dvere, že máte všetko v jednej kope. A čo som chcela povedať, že a je to veľmi presne, ako spomenula aj pani Lenka, že je to strašne užívateľsky priateľné. A takisto, aj keď má človek niečo v nejakom, či už newsletter, kontakty a chce to z toho e-shopu nejakým spôsobom preniesť alebo transformovať, tak to môže spraviť niekedy naozaj jedným klikom alebo stiahnutím toho Excelu alebo toho CSVčka, vlastne tej tabulky a rovno to preniesť napríklad aj do toho Rynetu alebo do iného CRM systému. Hej, že dá sa to vlastne naozaj zautomatizovať veľmi rýchlo, len sa treba do toho pustiť. Takže držím všetkým palce, kto chce automatizovať a zrýchlovať celý proces.
Mati, ďakujem ti veľmi pekne. Toto bol tiež taký ďalší pohľad na všetky tieto automatizácie, ktoré nám pomáhajú v tom, aby sme vedeli podnikať a aby sme fungovali ďalej. A teraz, ak dovolíte, tak ja by som teda povedala, ak naši speakeri už nemajú čo doplniť z tej svojej profesionálnej stránky, je teraz priestor, že ak ešte chcete niečo doplniť, tak môžete, a ak nie, tak máme nejaké otázky. Môžeme ísť na otázky? Výborne, tak. Pani Katarína, dobrý deň. Dá sa API spárovať aj priamo so softvérom? Myslím napríklad priamo s Omegou od Crossu. Takto, priamo s Omegou z Crossu sa to zatiaľ nedá. Cross o tejto variante vie, riešime ju spolu. Zatiaľ je to v Crosse možné spojiť iba s fakturáciou, ale samozrejme, čím viac podnetov budú mať aj od svojich zákazníkov, že by o to záujem mali, tak verím, že aj Cross o to rýchlejšie túto prípravu spraví, pretože v lani sme začali robiť tú fakturáciu s nimi. A ja musím povedať jednu vec, že toto API naše vedia využívať aj neklienti Tatra banky. Čiže treba, ak využíva Cross fakturáciu, tak keď si na ňu klikne, majú tam záložku, že banky, párovanie, potom my tam máme takú sekciu, že som neklient, pripojím sa tam a kľudne si tam viem pripojiť aj inú banku. Hej, my tam dneska máme dokonca takmer 40% neklientov, ktorí využívajú túto službu, čiže to naozaj, že ako ste povedali, že fakt, že užívateľsky veľmi jednoduché. A ďakujeme za túto otázku a aj Crossu odkážem, že treba s tou Omegou začať rýchlo, lebo je o to záujem. Ďakujem. Výborne, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. A ešte tu máme ďalšiu otázku od Alexandry. Koľko stojí implementácia? Myslím, že táto otázka padla, ja som sa zapísala, keď bola prezentácia toho Rainetu, tak teraz neviem, či je to priamo otázka k nemu, ale teda padla vtedy. Honza? Áno, díky za otázku, pokud je to na Rainet, ale pokud ne, stejně odpovím. Rainet vlastně se platí licenčně, to znamená tam jako měsíční fíčko 25 euro za uživatele, a platíte prostě tak dlouho, jak chcete Rainet používat, to znamená měsíčně těch 25 euro krát počet uživatelů, takže vy sami si potom vybíráte, kolik lidí tam chcete mít, kolik potřebujete. V tom je zahrnutá zákaznická péče, celé to webové prostředí, mobilní aplikace, zabezpečení systému, datové uložiště na 1 terabyte dat, takže prostě celý ten Rainet a jeho další vývoj. A implementace v tom vlastně zahrnutá taky. Takže pokud se rozhodnete jít cestou Rainetu, tak máte 30-denní testovací verzi, která je vlastně úplně zdarma, ale plnohodnotná, takže si tam všechno můžete nastavit. Když to potom vyhovuje, tak jenom překlápíte na tu placenou verzi, která se vlastně ale v ničem pořádně neliší. A to je celé, takže to je jako jednoduché. 30-mesačná by byla celkom zaujímavá. Věřím, že by to asi spousta lidí ocenila. A máme tu aj doplnenie. Pre aké odvetvie podnikania je teda ideálny? Mm-hmm. My máme aktuálne asi 2300 klientů v Česku, Slovensku, co nás používají, to znamená firem nebo prostě OSVČ, což je dohromady asi 12 175 samostatných uživatelů. A to teďka nezmiňuji to číslo, protože bych se chtěl nějak jako vychloubat, jde spíš o to, že tyto klienti jsou vlastně z úplně různých oborů, ať jsou to pojišťovny, ať jsou to finanční poradci, a můžou to být i třeba různí koučové, nebo to můžou být i jako velké třeba strojírenské firmy, jako jsou třeba Vítkovice Heavy Machinery. Takže jde o to, že Rainet je sice uživatelsky pěkně použitelný, ale umí být velmi robustní, a to i právě díky těm integracím, jako je třeba propojení s tou pohodou, protože to samozřejmě potom ta data usnadňuje. To znamená, ta jako standard, vlastně to spektrum těch klientů je poměrně různorodé, co Rainet používají. On se dá poměrně pěkně ohnout díky široké škále různých volitelných polí, štítků, takže je to prostě taková stavebnice, takové jako Lego pro obchod, řekněme, s kterým se člověk může hrát, a je to spíš na věci té samotné kreativity, a my s tím jako v rámci naší podpory a obchodu rádi pomáháme v tom jako tu cestu najít. Ďakujem. Zapol si mikrofon aj pán Apolín, tak neviem teraz, že či chce tiež niečo doplniť.
Jenom jestli náhodou někoho třeba i nezajímá cena té integrace jako takový, tak možná pro představu bych to jenom zmínil. My tam začínáme na nějakých 160 euro, to je jakoby vstupní nějaký poplatek a potom je tam 34 euro měsíční provoz té integrace. Pro nás není důležité, kolik je tam uživatelů, to samozřejmě čím víc, tím líp pro Rainet, ale u nás se ta cena už díky tomu nemění. Jediný, co se může navýšit, je ten vstupní poplatek ve chvíli, kdy se skutečně ta integrace nějakým způsobem komplikuje, nebo jsou tam nějaké úpravy na míru, vyloženě něco z toho přesně, co teď jako v podstatě zmínil Honza. No, tak to jsem chtěl jenom takhle doplnit. Super, ďakujem veľmi pekne za doplnenie. A aktuálne už nemáme žiadne ďalšie otázky, takže predpokladám, že sme naozaj super skvelé a úžasne odpovedali na všetko, čo by sa prítomné dámy mohli ešte niekedy v budúcnosti opýtať, alebo čo ich zaujímalo. Tak ja ešte teraz dávam jednu takú možnosť, či by ešte niekto chcel niečo doplniť. Lenka, vy ste sa prihlásili? Áno, ja by som ešte chcela doplniť jednu vec, keď sme sa bavili o tých cenách, tak u nás pokiaľ klient nás využíva cez tých partnerov, ktorých ste videli, tak tam mesačný poplatok sa pohybuje od 0 do 2 eur mesačne, čiže to úplne že zanedbateľná položka. Pokiaľ ale si pripájate vlastnú firmu, v podstate len voči Tatra banke, že nevyužívate niekoho z partnerov, tak tam samozrejme, že je tam cena toho ich ITčkára, ktorý to implementuje a následne tá platba mesačná sa pohybuje podľa balíka, ktorý si klient vyberie, začíname na 5 eurách, tým štandardným firmám stačí ten 5-eurový balík, čiže za 5 eur mesačne dokážem nahradiť celý ten import dát, ktorý tá moja účtovníčka musí robiť a radšej sa môže venovať analýzám, optimalizácii a podobne. Optimalizácie a automatizácie, to je také krásne, že to je všetko spolu tak ladiť. Výborné, ďakujem veľmi pekne. Takže dámy, ak nemáte žiadne ďalšie otázky a naši speakeri, ak nemáte už ďalej čo doplniť, tak ak dovolíte, ja by som teda povedala už iba pár záverečných slov. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste si našli čas, že ste nám zodpovedali takto úžasne na všetky otázky, ktoré sa týkajú CRM alebo CRM. Vidíte? No ja som stále v tom CRM. CRM systémy a rozprávali sme sa o automatizáciách, ktoré potrebuje snať každý podnikateľ, alebo či už je začínajúci, alebo už je naozaj skúsený, vždy je dobré vedieť nové veci. A ak dovolíte, tak takto záverom by som teda chcela hlavne poďakovať našim hosťom, speakerom, a ktorými boli Robert Apolin, Jan Panuš a Lenka Rebrová. A teda Lenka Rebrová je z Tatra banky, ktorá je aj našim partnerom tohto webinára a taktiež je partnerom klubu akčných žien. Ja som veľmi rada teda, že sme vás mohli mať aj takto, lebo klub bude mať jeden rok, čo je úplne super. Takže máme to teraz aj tak trošku, povedala by som, že okrúhlo, že sme sa mohli takto stretnúť a teda najmä dámy z klubu si budú môcť opäť pozrieť tento webinár. Dúfam, že im naozaj pomôže v rámci ich podnikania a biznisu a každý, kto si bude potrebovať pozrieť nejak ďalej tieto informácie, tak verím, že keď by potreboval, môže sa na vás aj obrátiť. Budeme naozaj radi a blahoželáme k výročiu. Ďakujeme krásne. Mne teda neostáva nič, že iba sa s vami všetkými rozlúčiť, poďakovať vám za to, že ste s nami strávili tento čas, že ste si odniesli, verím, naozaj veľmi cenné a potrebné informácie a teším sa na vás niekedy opäť na budúce. Majte sa krásne, želám ešte pekný deň. Ďakujem a pekný večer. Taký hezký večer. Taký, mějte se hezky. Za pozvání a držíme palce, až se vám daří a klub se rozrůstá. Děkujeme velmi pěkně. Všechno teda taky nejlepší k tomu ročnímu výročí. Děkujeme, majte se všetci krásně, dovidenia. Dovidenia. Naschledanou. Naschledanou.